Tak, opět v průběhu závodu bychom přistoupili k vyhlašování výsledků a konkrétně v kategorii staršího žatstva. Takže bych poprosil všechny umístěné, všechny medailisty kategorie staršího žatstva, přesuňte se prosím pěkně tady k nám do rohu, ať můžeme dekorovat. Jedná se o 6 ukončených váh, 2 váhy ještě průběžně závodí, takže těch se to samozřejmě netýká. Starší žáci, 6 již ukončených váhových kategorií, prosím pěkně dostavte se sem, ať můžeme vyhlásit umístěné. Vidím, že moc medailí nechcete. Vyhlašujeme kategorii staršího žatstva, 6 uzavřených kategorií, prosím pěkně, pojďte sem. Tak, ve hmotnostní kategorii do 34 kg, kategorii starších žáků, se na třetím místě umístil Jakub Koběrský. V druhém místě skončil Tadeáš Vašťák. A vítězem kategorie se stává Oliver Leky. Ve váze do 38 kg máme 2 třetí místa. Na prvním třetím místě se umístil Martin Ješ. Na druhém třetím místě Honza Dvořáček. Stříbrné místo vybojoval domácí Bogdan Simonov a vítězem je Adam Kejík.